Karel Paták, povoláním zdravotní bratr, který na facebookové stránce Vyšegradský jezdec a stejnojmenem webu komentuje politické a společenské dění a jehož příspěvky sledují dohromady desítky tisíc lidí. Dobrý den, vítejte v DVTV. Dobrý den, stovky tisíc lidí. Stovky tisíc lidí. Gratuluju. Vlastně záleží, k čemu to stáhneme, k jakému časovému úseku. Jasně. Prostě když napíšete post na nějakou sociální síť nebo na víc sociálních sítí i na web, tak se to nakonec může dostat ke stovkám tisíc lidí. Denně je to tak 100 tisíc v součtu, pokud můžeme věřit facebookovým číslám. Dobře. A tohle všechno dělá Karel Paták jako politický komentátor nebo Karel Paták politický aktivista? Asi jako člověk, který si říkal, že každý z nás má nějakou zodpovědnost za tu zemi, který žije a který tu zodpovědnost prostě sebral tady tím, že informuje lidi. A pak co z toho, jaká kategorie z toho vyplyne, už asi není na mě a i mi to vlastně jedno. No, když pročítám, ať už váš web nebo facebookový účet, tak vlastně mám pocit, že máte poměrně pevné přesvědčení o tom, jak by tahle země měla vypadat, kam by měla jít, kudy by neměla jít, koho bychom měli poslouchat případně jako společnost, koho ne. A to mám pocit, že je možná spíš o něco víc jako aktivistické, nebo ne? Já to nemyslím jako ve špatném slova smyslu. Možná bych měl být objektivnější, ale je to těžký a určitě to tím, že to čtete vy, který jste jako třetí osoba, tak si asi uděláte přesnější obrázek, co jsem já, než já. Já osobně jsem prostě člověk, který má potřebu se k tomu vyjadřovat a který má potřebu odvinovat názory lidí. Ale pokud možno nějakou nenásilnou nevykřičníkovou formou. Nevykřičníková forma? To znamená to, jak to děláte. To znamená, že píšete články, které jsou z vašeho pohledu nějak jako vyfutrované a mají vlastně nějaký názor. Tak, jestli bych mohl říct, tak by to byl systém ber nebo nech bejt. Jak nikomu nic nenucovat, nikomu ne. Jestli teď neuděláte tohle, tak se něco stane a tak. Tato forma je mi, jako tu nechci prostě mít. Mm-hmm. Na webu máte vlastně poměrně jako rozsáhle popsaný svůj jako životopis, který vedl k tomu, co děláte. Jak byste mi to několika větami vysvětlil, proč děláte to, co děláte? No právě proto, jak jsem říkal před chvilkou. Já si myslím, že každý člověk má nějakou zodpovědnost za veřejný prostor v zemi, který žije a za to, jak ta země vypadá. Pardon, chodíte k volbám? No ale to nestačí. To je, nebo stačí to u většiny lidí, ale nějaká část lidí by měla být aktivnější, tak jako to je v každém státě. Tak se snažím být mezi těma aktivnějšíma. A říkám si, jako, kdo když ne my a komu pak ten prostor, když ho nezaplníme, komu přenecháme? To nevím, komu by se přenechal ten prostor, kdybyste tam nebyl třeba vy? Přenechal bych ho třeba lidem, kteří jsou právě emoční a kteří spíš tu společnost rozdělují mnohem násobně víc, než to dělá ten můj web. A přenechal bych ho lidem, kteří třeba nemají takový náhled na to, co se děje, ale informační to si udělají, to sociální sítě umí. Mm-hmm. A takových lidí je hodně na sociálních sítích. Mm-hmm. Zajímavé na tom celém je, já jsem vás na začátku představil jako prvního jako zdravotního bratra, což je vaše povolání, ale vy už nějaký čas ho děláte jenom na půl úvazku, protože pokud jsem si dobře přečetl, tak přes platformu Donio jste na tu druhou práci, vlastně na to publikování, vybral přes 2,5 milionu korun už. Jo, ale je potřeba říct, že moje je zhruba třetinu dáváme na podporu různých projektů, které tam jsou na tom webu napsané. Mimochodem, abychom byli úplně fair, na tom webu máte napsáno i DVTV. No, já si vás předplácím a tím vlastně ta podpora podle mě je tady nepřímá tady tím. A třetina tam zůstává zhruba a kterou používám, například jsme ji použili, když bylo tornádo na Jižní Moravě, jak jsme poslali 50 tisíc, Ukrajině jsme teď poslali 100 tisíc. A ještě do Afghánistánu jsme posílali 10 tisíc pro ty tlumočníky naší armády, kteří museli zůstat chvíli za tím plotem, tak aby tam měli nějaký servis, než se dostanou do toho letadla. No takže vlastně, když byste se jako úplně cizímu člověku představoval a měl se představit nějakou profesí, tak kým jste? No, naši zdravotní bratr. To si každý dokáže představit. No já vím, a tak kdybyste mi měl vysvětlit nebo někomu jako tu druhou vaší... No, mám takovej web a lidi to hodně čtou. musíte začít, když ty lidi neznáte, musíte začít prostě trošku oklikovou, protože jak je ta společnost polarizovaná, tak oni by se vás začali ptát vlastně, na jaký straně stojíte a tím by se ta diskuze přesekla. Jo? No ale to je ten for, že se vracíme zpátky k té mojí téměř první otázce. Jako na jaké straně stojíte? No, já prostě stojím na straně... pro západního směřování České republiky, jestli to je takhle charakterizovat.
A myslím, že na téhle straně stojí drtivá většina lidí, jenom nemají potřebu vystupovat ze své komfortní bubliny a někde to prezentovat. Otázka je, jestli tohle to není jako vaše zbožné přání. A ještě na druhou stranu, v mnoha vašich příspěvcích jsou termíny jako kremloboti, dezoláti, když mluvíte třeba o... Pijte, bude vám dolito. Když mluvíte třeba o těch dvou demonstracích, které zatím byly v průběhu září na Václavském náměstí v Praze a tak dále. Ale to je... Ne, pardon, z toho plyne otázka, jestli vlastně dokážete mluvit s tou druhou stranou. No, vy se ptáte trochu špatně, protože ty lidi na tom Václaváku a Staromáku, to je naprostý extrém. To jsou, a myslím, že nejvíc by je charakterizovalo to, že jsou semletí propagandu s informacemi. S těma už nikdo nebude mluvit. Jako z těch lidí, jestli tam je 30 tisíc, tak do konce života z nich bude stovka, dvě stovky volit demokratický strany, někdy nějakým přechodem, ale zbytek zůstane jako podle mě vyosený, už není cesta zpátky, ale já se snažím mluvit s těma lidmi, kteří jsou mezi těma polama, ať už tím aktivistickým, prozápadním a tuhle skupinu já vůbec nebudu jako partner k diskuzi. Ale mezi tím je podle mě největší část české populace, která nakonec rozhodne volby, podle toho, jak vypadají třeba ty kampaně, jaký jsou tam emoce, jaký jsou tam probíhají kauzy a tak.